Ahoj, jmenuji se Lenka Gavendová, jsem finalistka letošního ročníku Tváře dobrého dne. Jestli mě chcete podpořit, pošlete mi svůj hlas prostřednictvím novin Dobrý den s kurýrem. Co jsi nejvíc užila při víkendovém workshopu v hotelu Orchidea ve Velkém Meděru? Tak nejvíc jsem si užila asi focení s panem Pavláskem a s paní Maturovou, ale jinak celé soustředění bylo pro mě rozhodně nezapomenutelné. Těšíš se na modní přehlídku v centru Zlín a na koho se těšíš víc, jestli na setkání s Adamem Mišíkem nebo Janem Onderem? Tak těším se určitě na obojí a už se moc těším na přehlídku a moc ji užiju.